Omlouváme se za nadměrné praskání ve videu. Tato chyba byla způsobená tím, že jsme nechtěli, abyste slyšeli kvalitní zvuky klimatizace. Děkujeme za pochopení. Čus a zašvrýky, dneska už je z dalšího Minecraftu a dneska lidi, tady máme opět takovou zbrusunovou, možná minisérii, podle toho, jak se vám to bude líbit, protože nám se začíná celkem dost líbit, co tady všechno můžeme dělat, a ty jsou maky. Čusík. Máme tady minisérii, která se bude jmenovat City Living, nebo prostě jak to říct, ta mapa se tak jmenuje a jde v podstatě o to, že v této mapě budeme mít za úkol to, dělat různý povolání, dostávat za to peníze a pořídit si s maky společný barák a úplně kompletně si ho vybavit nejrůznější luxusníma věcma. Maky, ty si vážně stej schodila knížky? Ne. Vážně ne, proč teda jsou na zemi? Hápali samo. Jasně, sami. Hele, prosím tě, Maky, ukážeš nám, jak se dělá káva. Jo, víš, klikneš a jedu, ne. Prostě takovýhle luxusní věci tady máme, je to fakt luxusní. Čeště, ale to dokonce můžete jako tady umejovat nádobí. Maky, umej nádobí, pojď, umej nádobí, super. Máte tady troubu, všechno funkční, prostě je to úplně luxusní. Já má čumím, jak je to prostě funkční. Ten má pro Harryho Pottera, ne tady. Tohle asi má být jako menší půda. Možná. Jinak, teďkom na začátku jsme teda u babičky, která nám říkala, že prý si máme popovídat s nějakým takem, který prodává nějaký nákladák, takže bychom si měli získat nějaký prachy a prý, že bychom si měli asi nejspíš ten nákladák teda koupit. Nicméně, Maky, kam si teďkom ta šla? Já? Nikam. No, jsi někde nahoře? Ne. Ty jsi šla na tu půdu, co? No jo, co jsi tady našla? To jsi děláš sandu? Co? Kebivaně. Počkej, říkáš tam na... Jo, počkej, hodně, nebo ještě... Pojď sem. Napouští se voda? No, ale... Maky ve vaně pořádně. Takovýhle prostě luxusní věci se tady takhle dají dělat, je to opravdu super a těším se na to, co tady teď ještě všechno najdem. Nicméně, pokud se vám bude videjko líbit, určitě nezapomeňte hodit like, protože tohle bude taková jako podle mě hodně dobrá minisérie, kde si budeme dělat svůj vlastní barák, budeme přežívat v tomto městě. Já tady mám má peníze už, ty jsi to nesebrala v čestě. Tady byla nějaká čestka? Jo, mám, hele, mám 9 coinů a... Pencil. 3 dolarovky. Papír. Celkem zajímavý. Jinak na začátku taky máme takovýhle ještě movement tooly, potom na to, když si budeme vybavovat baráček, takže to potom si tady necháme. A jinak tady nějaká tiskárna, koukám, to nic nedělá, takže to nevadí. No, babičku jsme myslím, že úplně kompletně vykradli a myslím si, že Maky asi můžeme jít, ne? Jo, tady je divný panáček. Kde seš přesně ještě? Ještě nahoře! No tak říkal si půdu, ne? Ježišmarja, a jo, to je a na půdě je dokonce i balkon. Oh, ta babička se má opravdu dobře. Wow! Ta, jako ta, už takhle to město vypadá opravdu, jako že je opravdu velký. Jinak teda mapu tyhle města potom máme k vidění v tom baráku, nicméně Maky, pojď sebereme kola babičce, jo, a pojedeme odsud. Prostě, hele, já si vezmu červený, jo, a myslím si, že krásně jedem, hele, kvídle kolo. Ježišmarja, s tím se teda... No, pěkně, na prd se s tím teda jede, ale jo, jde to, hele. Jinak tady máme teda nějaký, aha, tady, tak tracker, to je on, to je ten týpek, se kterým si máme pokecat na začátek. Jo, tak si s tím pokecej. Pokecám, takže, hey kid, wanna buy my truck? Ano, chceme si koupit jeho auto hned na začátek, ale musíme mu pomoct právě s nějakou prací v nějakýho večerce, nebo cože to, a potom teda si budeme moci koupit teda nějaký to jeho auto. Nicméně, on, jo, tady máme tu mapu, krásně. Víte to sami, že tady máme spoustu, ale spoustu práce. Takhle můžeš s ním přepínat. Oh, to je hustý. Mám GPS. Máš GPSku, vážně? A jo. Počkej, ale, no, jak máš, teda, počkej, to je mapa, aha, já myslím, že to je právě jako něco lepšího. Hele, takže dáme vám teda jeho tu práci, teda, to je nějaká ta večerka. Job nearby, look for the name job giver. To je růžový kolo. Ježišmarja, Makina bude mít růžový kolo, dobře. A já chci jezdit autem. Dáno, ale chceš, ty ho budeš krátce, nebo chceš mít svoje vlastní spíš, ne? No, jasný. Dobře, máme tady teda nějakou tu, nebo to není večerka. Federico. Jo, tady Federico. Takže dneska budeme lidi pracovat tady v nějaký restauraci, jo? Tady jde, ne, Maky? Počkej, ne, záchodky. Ne. Ne, nefunguje to, už jsem to zkoušela u babičky. Ale pěkně si aspoň spláchla za sebou, to je hlavní. Jenom splachuju. Dobře, hele, pojďme si teda zajít za tím Federikem. Maky, čuž na to, my budeme asi pracovat, jakože budeme vařit, čuž na to. Ty máš návody, co všechno můžeš dělat. Ježišmarjo. A to je hustý, že tahle ta mapa nemá žádný mody, je to všechno bez modu, to je úplně luxusní. Nicméně, Federico, potřebujeme teda práci, nejspíš Maky to budeš muset přijmout i ty, abys dostala ty peníze, ale uvidíme. Já dám teda start working, jo. Nebo přijal, máš to taky, vylezlo ti to taky, nebo ne? Co mi vylezlo? No, job started.
This job is already active. Tak evidentně to máme, takže evidentně to máme oba dva najednou, tak to je dobře, víš, já jsem se bál toho, aby jsme to na dům nemuseli mít každý zvlášť. Dobře, takže máme teda práci, že musíme teda tady teda pro něj udělat nějaký jídla. Tady nahoře, jak i vidíš u mě, co máme uvařit? Cheese omelet, takže potřebujeme vajíčko a sejra. A kde to seberem jako? To je exit, tam ne, asi nejdřív v ledničce někde. Cool room, hele tady, jo tady je sejra, já vezmu sejra, máš vajíčka. Hleda, mám vajíčka. Máš vajíčka, jo, uvaříš to za mě? Jo, počkej, a kde si dělají vajíčka? Já nevím, počkej, musím to najít, někdo by nějaká omeleta, počkej, tak to tady ne, jo, hele. Tady je maso. No. Salát. A nebo nedává se to přímo jenom do craftingu? Počkej, já ti dám schválně ten sejra, jo, hele, tady máš sejra. Zkus to dát do craftingu přímo jenom. Jo, dobrý. Jo, počkej, já vím to, hele, koukej, tady máš nahoře třeba i ty, máš hranolky a tam máš napsáno, že tam máš vzít brambor jo, už a to dát ho do friťáku. No, už to mám, kam se mám dávat. Támhle někomu, někdo to chce. Dobře, tak já běžím. Běž mu to tam hodit. O, super, jo, jak to sežral? 2 koiny jsme dostali. O, super, takže hele, první věc máme. Další věc, teda já udělám ty hranolky, takže já zajdu pro brambory. Já vezmu teda rovnou ten brambory. Jo, mám brambory a ten, to je, počkej, to není tady v tomhletom, taky ne. V čem se to přesně dělá? To je salát to? A vajíčko a... Ne, počkej, to je ten grill, to ne? V čem se to přesně dělá? Ty děláš salát, už teďko koukám, no ale já možná to budu muset asi nejdřív taky nakrájet, koukám, viď? Jo, asi. Jo. Tak nakrájí teda salát, já teda nakrájím brambory. Au! Promiň. Počkej, já ta brambora nechce být nakrájena. Jo, takhle. Ale koukej, ta brambora mini. Já už to viděla. Jak je mini. O, dobře, mám teda nakrájený brambory. A teď to mám teda dát do trouby, předpokládám. Nemělo by to být do friťáku. Ne, hele, tak to jsi měla vidět, jak se to tam bylo, to má hodilo. To nevadí. Koukej, hele. A jo, hustý. Fakt, ta mapa vypadá opravdu dobře, teda. To se mi fakt líbí, jak je to takovýhle vyšperkovaný i bez modu, tyjo, to je pěkný. No a teďka já musím teda počkat, nech se teda udělají, a, ranolky. Jak pípa, je fakt jak spíš jak myčka, ale ok. Ne, počkej, dobrý, mám je. A hranolky teda odevzdáme tamhle tomu. Jo, dobře, tak dáme mu je tam, návem si je. A získali jsme 32 coinů. Mm-hmm. Já mám teďko 46 coinů a 3 bankovky. Kolik máš ty? Já mám jenom 37 coinů, jak to, že máš víc, když jsem dělala víc práce? Protože já to dal tam sebral tý babce, že jo? A jo, vlastně. Ale ty bankovky? Ty taky měla tam ta babka. Aha. Ty jsi mi taky čornou? Jsi okradl svoji babičku. Jo. Jinak nemáme ještě nějakou práci, třeba abychom si nemohli vidět nějaký peníze. Počkej, Star Wars. Jo, hele, ještě můžu. Oh, burgery! Jdem na to? Jasný. Jdem na to. Já dělám sejra. Dobře. Jo, dvakrát sejra. Nebo uděláš tu omeletu? No, tak to myslím, tu omeletu. Dobře, tu stačí udělat dvakrát, no, jo? No, teď už jo. Takže já udělám burger. Potřebujeme teda jehněčí, co tak teda koukám tam nahoře, což je docela teda zvláštní. Řekla bych, že i salát. Jestli to je tady. Syrop, to je syrové hovězí, tak dobře, no. Ne, sejra. Tak salát ne, syr mám. Počkej, co to tam je? To je bulka, nebo co to je tam ve prostřed? Jo, to je těsto. A prosím tě, těsto mám udělat jak? Ne, těsto tady už bylo. Jo, dobrý, já už jsem se lekl právě, že jak mám sakra udělat těsto. A sýr máš, nebo tě ho musím udělat? Mám. Okay. Takže hele, tohoto teda dáme na grill, koukej, to dáme sem, otevři to. Hele, jak to peče? Ještě hustý. Jak se to obrací samo o sobě? Aspoň, že to nemusíme dělat my, ty jo. No právě, to by fakt dobře nedopadlo. Já si pamatuju, když já jsem hrával. Tak bych dělat brambory. Počkej, nemám to už? Asi jo, viď. Ne, vem to. Jak se to bere? Já nevím. Dobrý, abys to nespálil. Tak že? Brambory, šup. Bramboru. Ne, brambory ne. To je to těsto a to mám dát prý do trouby. Těsto, bože. Takhle. Šup, zavři to. Super. A teďko jenom ten sejra, ten mám. Ten prý nemusím nakrájet, to se docela divím. Počkej, ne, hele. Nemusíš. To ani nedáš. Dobře, tak nic, no. Jsem trošku očekal. A, už. Otevři to. Dobrý. Vždycky nevím, čím to mám sebrat. Dobře, takže teď už jenom spojit asi nejspíš dohromady. Je to asi jedno, jak to dáš. Podle takže mě. Tohle. Počkej. Já to mám blbě. Tohle a jo, hele, cheeseburger, jdeme tam odezdat. Krása, dej to tam. Takže tamhle týpek, ano, chce cheeseburger. 32 coinů. Takže mám teďko stack a 25 coinů, což je docela dobrý. Chceš si dát nějaký ještě jednu práci zkusit a potom teda půjdeme teda jinam? Jo. Dobře, tak zkus teda burger tentokrát ty. Burger, cheeseburger, salát. Tak salát já vezmu normální burger, jo? Jo. Protože já už to maso mám u sebe. Takže mně stačí teda tam dát tohle, tak skvělý. Nebo já ti udělám další tu bulku? Jo, můžeš. Když už ji mám takhle hezky u sebe, tak... Ale jednu věc už mám teďka ten cheeseburger, teda mám dělat. Skvělý. Jo, udělej cheeseburger, já mám ještě tak ten sejra, jestli ho chci.
chceš? V pohodě. Dobře. Sejra mám. OK. Hele, už je hotový těsto, jo, takže máš ho tady připravený. Sejra dáme sem. Tak a mě ještě zbývá. Jak se to sbírá? Jo, takhle. Pravím, no. Vlastně, kliknutím takhle normálně, tak to jakoby otevřeš vždycky. Ty maso už nepotřebuješ, maky. Jak to? Teda vlastně jo, pardon. Já jsem přednemen. Jo. OK, takže dáme tam tyhle ty dvě věci a mám klasický burger. Kdo chce teda klasický burger? Ty jo, tady, dobře. Dobrý den, máš burger. A já udělám i ten salát, jo? Já jsem ten ještě... už mám. Aha, jsi nějaká rychlá, ne? No tak ty jsi zase pomalej. Hrozný jídlo to. A ten cheeseburger dáš? No super. Tak než tam doběhnu, ne? Dobrý, ale já jsem dostal taky coiny, já mám má dva stacky coinů. Já mám stack a 57. Hustý. Hele, ale jinak, ty coiny, když dáš Ečko, tak můžeš ty coiny dát jakoby... Jo, do toho balíčku. Jo, přesně, a máš to jako právě tu bankovku, což mi přijde docela dobrý, aspoň to potom nemáš ty coiny jakoby zahlcený celý inventář. No vidíš, a já mám ještě větší bankovku. Já mám 30, cože? Počkej, to si jaký udělám. Já mám 9 větších. Musím to mít takhle hezky udělaný. Dobře, tak pojďme teda koupit teda to auto a uvidíme. Počkej, co se teda... Počkej, na to nebudeme mít? No on už říkal, že už máme dostatek peněz, prej. Jo. No má mi to tady vyskočil, že už máme dostatek, tak uvidíme, hele. Takže, taku trakre, nazdar. Jo, a za 2 coiny. Chceš koupit taky? Jo. Ať máme každý svoje, jo. Takhle, tak na. Počkej, a to bude nějaká zřícenina, ne? Ježiši! Víš, co mi to trošku připomíná? Co? Z filmu toho... Auta? Auta, jo, přesně. Buráka. Ten. Jo, buráka. Jenom takhle ten už, jakože, jo. To s tím lanem mu jo, tam chybí. Chápu tě, úplně chápu. Naviják, jak mám zadu, jo? Přesně. Hele, ale jako co si budem? Jsme úplně kompletně na začátku, pokud si budeme chtít prostě vytvořit nějaký jako živobytí, mít nějaký lepší auto, tak z té budeme muset vydělávat peníze, ale prostě někde začít musíme, jo? Jinak všimni si na to, že na tý vzadu v tom kufru máme sandwich. Nevšiml. Jíž dáš F5-ku. Jo, vidím, a nějaký pěkný... papír nebo něco takového. No, pěkný hnus teda, jako. Jinak nevím, co teda teďko, jestli teda máme, co máme teďko konkrétně dalšího teďko dělat, nám to tady teďko neukázalo se, no, ono v podstatě, já si myslím, že si tady asi můžeš na té mapě jakoby vybrat, co chceš za jo. Tu práci a která ti bude bavit. Já si to taky myslím a já bych právě jako chtěl, že v každém díle bychom dělali právě jinou práci, že třeba dneska jsme právě dělali v restauraci, tak příště bychom třeba šli, já nevím, co tady máme třeba na mapě. Na mapě tady máme spoustu prací, to tady strašně moc, takže třeba nevím, příště budeme, já nevím, piloti, budeme hasiči a takhle. Takže na to se docela těším, že to jako budeme mít tady hodně. Nicméně, ale co jsem vám taky sliboval, takže bychom si teda potom nějak mohli vybavit ten náš barák, jenže my jsme stále barák náš nedostali. Takže pojďme se mrknout, jestli si nemůžeme právě třeba někdy nějaký ten barák třeba koupit. Počkej, a kam si jel? Já jsem tady na začátku, ještě u té mapy jenom. Jo. Já právě teda třeba nikde nevidím, že bychom si mohli někde ten barák vůbec jako pořídit, jo. Takže to mně přijde takový trošku zvláštní. To jsou jako potom nějaký jakoby asi herny. Tady máme, počkej, tady nějaký obchod, hele, pojď se podívat. To je asi všechno, co si budeme moci koupit do toho baráku. Vidíš sama? Jo, je to nábytek. Jo? Mm-hmm. Takže u něj si vlastně můžeme kupovat nějaký, jo, tady to je na jídlo, jasně, u něj si můžeme kupovat jídlo, tak to zase nic teďko. Hele, tak pojďme to tady možná trošičku projet, že bychom projeli tu mapu a jestli bychom nezjistili třeba, jestli někde si nemůžeme koupit barák. A myslíš si, nebo spíš, já si myslím, že možná budeme bydlet jenom u té babičky. Ne, právě, že my můžeme si kupovat, já jsem, co jsem tak viděl. Ježišmarja. Jak to jede pomalu, viď? Na ten zvuk. No to taky je hrozný, no. Vlastně v tým, my tady máme takovou knížku, která se jmenuje Player Guidebook a tam je napsáno, že si do mě narazila pěkně, maky. Tady máme napsaný, že máme plots, teda, že na mapě je spousta míst, který se můžeme upravit podle svého, jak to chceme, aby to vypadalo, víš? A nebo zajít k nějakému baráku, jestli se nedá koupit hned na místě. Jo, takhle. No, tak počkej, tak nějaký zkusíme vybrat, jo. Tady máme, koukám, že i dokonce benzínku, jo. A to by mě celkem zajímalo, jestli budeme muset kupovat benzín nebo ne, já doufám, že ne, jo. Jinak, počkej, já se vezmu tu GPSku možná do ruky, protože já teďka vůbec nevím, kde jsme. Jo, tak dojedem do města, jo. Tohle to je nějaká jako asi dálnice v úzovkách, když to tak vezmu. A jinak. Řekla, že to je jenom silnice, ne dálnice. No dobře. Jinak tady máme teda taky nějakou práci, že můžeme snad pracovat jako golfoví trenéři, nebo což je to. Hustý, ty jo, jako těch prací je tady strašně moc, to je fakt šílený. A dokonce i tunel tady máš. Já si možná říkám, jestli na té mapě vidíš, jak tam jsou takový ty zelený políčka, takový ty jakoby kufříky zelený. No. Tak jestli to právě není to místo, kde můžeme si něco upravit, víš? Je, tady mám motorka, hele.
hustý. Hele, tak počkej, pojďme teda tady tudy, pojď za mnou. Tady pojedem doprava, ale vidíš to sama, tady to je zavřený. Tak počkej, vystoupíme z auta Adlis Pass. Nevím, co to znamená. Počkej, já potřebuji teda to nějak obejít. Tak tady tudy. Co to tady je? F-ko. Tady to teda jako nevypadá, že bychom si to tady mohli nějak jako upravit. Spíš teda jako. Ne, to je zase jako další práce. Tak já nevím, co jsou teda ty otazníky na mapě. Já se ještě to budu muset asi zjišťovat. Já to budu muset tady jenom asi na to kouknout nějak potom do toho guidebooku a nějak na to přijít. Prostě co všechno teda jako kde můžeme teda jako něco dělat. Na to bychom se když tak asi podívali asi příště. A rovnou bychom vám to jako na začátek jako ukázali, kam přesně teda jako můžeme jít, abychom tam teda krásně mohli teda pracovat. Jinak já jsem si teda sebral ty brambory ještě tam od toho týpka a aspoň můžu jíst. Nebo potřebuješ taky nějaký jídlo? Ne. Dobrý, já že pak jsem měl malý hunger už. No lidi, já myslím, že tady to asi dneska ukončíme, z toho důvodu, že dnesní díl takový v uvozovkách úvodní, že jsme se tady jako rozkoukávali, pořídili jsme si první auto a udělali jsme první práci a příště bychom pokračovali dál, kde bychom teda koukli na nějakou další práci a samozřejmě bychom si teda podívali na nějaký ten náš barák, kde bychom si teda nějaký našli a uvidíme, jak to bude vypadat. Tak zatím se mějte, zatím. Čus. Čus.